Makej, Makej, zober, zober. Pojď, Filipe. Pojď. Pojď, zober, zober. Ještě až do konce pojď. A pojď, zober. Pojď, hezky. A kde je Tomáši? Pojď, pojď, pojď. A pojď, zober, zaber, zaber, zaber. Já si vždycky stoupu tak blbý, že se na každý fotce, já se omlouvám. Jistota, Filipe. Jo, až nás chval. Tak, až ty. Zaber, zaber, já teď tu na mě. Jirko. Pojď, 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 pojď. Zaber, zaber, zaber. A jdem. Pojď, zaber, zaber, pojď. Pojď, pojď, zaber, zaber, zaber. Pojď, Pepčo. Zaber. Musíte to dohrát. Zaber, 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 buď tohle, pojď. Pojď, Ládí, a zaber, Matěj. Pojď. Ne, tam bylo ale kvůli jiným. Já ti budu ještě jednou. Pojď, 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 zaber, zaber. Ještě utíkej. Zaber, zaber, zaber. Kde ještě, pane? A zaber! Zaber! Ještě! Te, pozor, start! Pojď, zaber, zaber! A mysli! Pojď, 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 pojď.
Tak to nepřeskakuj takhle, on je větší. Dělej to, co ty rukávy? Ale Mára, to je velmi dobře. A pojď, makej. Hej, Mildo, ty to přeskočíš. Zabe. Jo? Přidejte pak na ryku. Pak to rozhejte. Teto a tady je jedno, že jo, jakou držím. Jo. Hasičák a jakou držím. Áno, dobrý, pojď, Štipo, pojď. Taky dobrý. Pojď, makej.